Lepší. No honem Gino, taky. Taky puzy k němu. No dejte, Puzy k němu. přitikněte si. Ještě malý jak pivku. Počkej, musíš ještě. Počkej. Anito, já nevidím na děti, ale sedni si tamhle, jo? Počkej. Jdi tam jako dál. Pojď Gino k němu. Přitíte si na mě. Šupněte si, Patrik, všichni s ním. Gino, dej mu na zdraví. Na zdraví. Tak. Na zdraví. Na zdraví. Pojď mi tu předu, pojď tam. Tak pojď. No, honem, ťukněte. Spouka. Spoukej, Dor. Já nevidím monitor. Pozor. Spoukni. A co jsi si přál? Aby si byl zdravý a bohatý. Ještě. No a tleskat. Tleskat. Tak. Tak. Čau. Čau. Ještě svítí. Zase nemá. Tam mám pělisko, hej. Jak to, že svítí ještě? Teď komu zatleskejte. Ještě se dále. Podej flašku. To vypili celou flašku, Junka. Chceme flašky pít. Ještě otevřete Flašku další. chcete pít, jo? Jo. Ne. Ty celou flašku vypili. Gino, ještě. No, už budou ožrálí. Budou božrali. Ano, to pojďme, tak sedni. Tak sedni. No a Na můžeš. zdraví. Počkej, Paťko. Na zdraví. Všichni, všichni. No, na zdraví. Vypijte to. Babčo, na zdraví. Zína. Gino, na zdraví. Aj, to dáme zpátky. Jedeme poukat, máme nemis. Poukačku. Já nevím. Počkej, já ti to podám. Chceme ještě. Tebe ještě, jo? A já tak